Ahoj a já vás vítám u dalšího partu ze hry Shakes a Fidget. Je to už třetí part a my se vrhneme hned na hospůdku, protože bychom ji měli udělat, jak jsem říkal nebo sliboval. V minulém díle tak jsem vám slíbil, že bude hospůdka. No a teď jsem ji tady dal, takže teď ji máte, protože jsem vám ji slíbil. Ano? Dobře. Teď se podíváme zase do cechu. Já mám totiž tak trošku blbej komp, takže jako já nevím. Já budu ale natáčet, jako budu. Ale mám na to trošku blbej komp, jako jo, protože pořád mi to tam hučí, nebo tak já se snažím právě mluvit co nejvíc nahlas, tak snad, že se že se nespletu, no, vidíte. Takže tady máme Red Bulla, ten je úroveň 105, to mě nezajímá. Tady se podíváme na moji postavu, máme tu úroveň 2, ale to není tak, to je moc to je moc to. Malá úroveň, prostě tady máme obrázek, e-mail, bla bla bla, samé ty blaboly. Tady leží nějaký kostry a tak, no to je jedno. Takže máme 0 zlaťáků, no, stříbrňáků máme, ne, toto jsou stříbrňáky, takže máme 0 zlaťáků, 29 stříbrňáků a 8 houbiček. Tak to bych řekl, že ty houbičky nám zatím stačí. To je dobře. Jo, tady, no to je pravda. Tak, už to snad bude, ano, už jenom pár sekund, tak to už si počkáme a teda snad to bude dobrý boj, no. Já bych se totiž, no, snad to bude dobrý prostě boj. Tady máme, můžu mít až zdarma houbičky, jo, SMS-kou, kartou, převodem, telefonem, kreditní kartou a takhle, jo. No, tak snad to dáme, už jenom 10 sekund tam bylo, no, tady vidíte toho, no 7, takže už to bude, takže teď, takže to dáme, pojď, yes, dobře, máme to, porazili jsme děsivého démona, který byl úroveň 2 a my jsme úroveň 2, jako, jo, zkušenost 363, 84. Stříbrňáků úroveň 3, dostali jsme se do 3. úrovně, tak jestli to takhle půjde a bude aspoň tak 20 partů nebo i více na tuhle hru, tak to se snad dostaneme pořád dál a dál. No, a já už se vrhnu teda dál. Jo, mám Windows 7 a Direct 9, bohužel, jinak by to bylo rozhodně rychlejší, ale ne, to není na tom, jo, tak to si dáme toto. Smysl života, no a prostě, že mně se to někdy tak lagne, občas to video, třeba když natočím větší, třeba nějakou hru, třeba jako Mafii 2, tak by se mi to strašně lagovalo a to nechci. Takže právě proto to tak musím udělat, takže točím přes Bandicam, bohužel, to není sice nic špatného, ale bohužel mi to tam tak hučí, ale mě jako jde slyšet, ale já nevím, jestli je to počítačem a jestli jo, tak já nevím, jako, tak já bych chtěl stejně nový počítač a snad budu mít, protože já už bych nechtěl takový to hučení, no. To jinak je počítač na nic, ale jako je dobrý, jako. Na to moje točení to zatím stačí, takže HC Kometa Brno, máme toto, tak, dáme si zbrojírnu, se podíváme, no, co tu máme za zbožíčko? Bych si mohl nasadit. To si dám. Máme to brnění z minula. Co jsme si dali?
jak jsem si říkal, co to je. Hele, rotač. No, hele. Ten bych chtěl. Počkat. Rychle postavu mi dejte. Dobře. Mám to? Jo, mám. Takže si dáme zbrojírnu. A dneska si dáme... Co to je? Si dáme novou tu. Dáme si sakra... Ne. To chci... No. A dáme si... Tady. Co to jako... Má být, sakra. Může mi to někdo vysvětlit? Co to má být? Nevím, teď se mi to... No jako... Autem je, no. Sakra. Se musím dát tu... No. To jsme dali. No a teď si musím dát teda... Tuto. Pořád. Prostě toto. Pořád. Jo. Takže si ji hned vyzkoušíme. Tak si počkáme ty 3 minutky. A potom bude už konec, protože tak. A příště se určitě budete zase natočím další video. Takže tak. Budu teď točit přes Bandicam, jenom kdyby se to nějak změnilo, jako třeba bych měl, už jako bych točil dlouho a třeba na Vánoce bych dostal nový komp, tak bych rozhodně, tak bych si to prostě, natáčel bych přes to, já bych chtěl to Windows 8, protože jako, tam by mi to nic nedělalo, no. Tady máme pájníka, no houbičkář, já nevím, co mám dělat, když se mi toto prostě čekat musím, no, měl to, hurá, už jenom tak ne. Já to totiž nechci moc pauznout, to je na nic. Jo, já mám počítač Fujitsu a teda není moc dobrý. Už chtěl spíš nějaký herní notebook, ale to je jedno. A to je poklad 50%, zkušenost 50% program, jasně. Co to je? Aktivní, jo, s tvrdým i. Bionicle daroval 500 zlaťáků. 15.03. Hraješ hodně šejka. Jestli máš kamoši, tak napiš, jaké můžu jezdit do cechu. No, dobře, tak tohle bude takový kratší video. Tak rychle. Takže já už potom nebudu točit, zase potom možná ještě potom si natočím video. Takže tak. Dobře, dělej. Tam úroveň 3. Ještě jsem si chtěl zjistit, co to tady máme. Jo, síla 2, štěstí 2. To ale kašlu na to, prostě dělej. Já se umačkám, dobré. Už jenom pár sekund. No. Jo, já jsem na světě 15, to jsem zapomněl říct, to je informace. Že já hraju na světě 15, takže jestli bych někdo chtěl se mnou hrát cech, tak mi napište do komentu. Jo, a já se teda rozhodnu a mohl bych to teda být s vámi super. No a já se s vámi loučím, při dalším videu se zase to